this is Glozer. Is you okay? Is you good? Because I wanted to know. Okay. Ale ne, čauky, tady je Ivoš a Radek. A vítejte při našem třetím vlogu. Dlouho jsme se neviděli. Venku nám prší. Je hnusně. Ale my. My dva. My dva, jakože my dva dohromady. Já a on. Jsme to přežili. Slava! Jdou taky kotové na zrante, vole. Na tabučku. Ale ne, dnes probereme velice závažné téma, dámy a pánové. Facebook. Nebo Facebook. No to teda je jako... Na Facebooku je hafo, mega, giga, kurevsky, hodně věcí úplně k hovnu. Například šťouchání. Který debil, kurva, vymyslel šťouchání? My osobně jsme se pokoušeli najít nějaké informace na internetu, či v knihách. Ale nenašli jsme, kurva, ani jedno vysvětlení, proč existuje šťouchání na Facebooku. Tady je následná ukázka, jak šťouchání na Facebooku funguje. Šťouch! What the fuck, man? Šťouchání je krátce a řečeno naprosto k hovnu. My osobně máme na Facebooku kolem 90 šťouchnutí. A je to naprosto k hovnu! Druhá věc. Chat. To je asi taková nejinteligentnější věc na Facebooku. Třetí věc. Komentáře. Někdy jsou dobrý. Někdy jsou špatný. A někdy jsou naprosto k hovnu! A pakže my jsme dětinští. Čtvrtá věc. Lajkování. Dobře. Uznávám. Lajkování je super. A proč, Marku? Si prosím tě k tomu nedal i dislajkování. Teda. Dislajkování. Dobrý. Aspoň víme, komu se naše fotka líbí. Ale nám se nějaký fotky taky i nelíbí. Upřímně, Facebook je do straček. Teď přečteme pár náhodných statusů. Statusek číslo 1. Chci páteček. Vykřičník. Uvozovky, hvězdička. Chats. Otazník. Sambáry, dvě tečky. Chybíš mi jako hvězda na nebi, chybíš mi čím dál víc. Vyčurat, pomodlit a spát, myšlenky na ní, dobrou. Ne! Proč si tyhle hovna nenecháte pro sebe? Nikoho to nezajímá. To by bylo o Facebooku tak nějak všechno. Naše druhé téma je... Alkohol. Jestli si myslíte, že ve 12 či 13 se ožrat jako hovado je cool, tak si to myslete dál. Jo! I když vlastně ani ne. My osobně jsme alkohol nikdy neměli. Shit. Nikdo něco viděl, jo? Jo. OK. Alkohol by vynalezl v roce a vynalezl ho Nemáme nic proti těm, co si jdou jednou za čas vymýt hlavu alkoholem. Když máme víc jak 18, OK. A jestli vám je méně jak 18, tak... Proč radši nepijete minerální vodu? A nebo nefapujete u počítače? A nebo radši nebucháte hlavou o nábytek? A tímto bychom asi uzavřeli toto téma. Já jsem Pirát Hook. A v komentářích se nám nejvíce objevil Justin Bieber, tudíž ho dnes napodobíme. Tady je. You know you love me, I know you...